Přeji vám krásný den a vítám vás v této meditaci na téma Mám v sobě klid a pocit bezpečí. Nejprve mi dovolte pár slov na úvod. Ještě než začneme s meditací, najděte si pro sebe bezpečné a klidné místo, kde vás nikdo nevyruší a udělejte si pohodlí. Meditaci si můžete poslechnout také před usnutím. Zdravý strach je za normálních okolností součástí našeho života. Chrání nás před jistým nebezpečím, a to v konkrétním momentě. Například uskočíte před rychle jedoucím autem, když vám uklouzne noha, snažíte se zachytit něčeho, abyste nespadli, a tak podobně. V dnešní moderní společnosti se ale nedílnou součástí stává nezdravý strach. Ten se sice jeví jako skutečný, ale je jen strachem z něčeho, co ještě nenastalo. Může to být strach ze změn, z budoucnosti, z nejistoty, z finančního strádání, strach o své zdraví či ze života obecně. Takový strach působí na naše tělo patologicky a pokud ho živíme, nejenže ztrácíme svou energii, vnitřní sílu, radost, ale výrazně si snižujeme imunitu. Jsme tak náchylní nejen onemocnět, byť třeba běžnou virózou, ale oslabujeme se i psychicky. Nezdravý strach, který živíme, se může prohloubit. A to až do oblasti úzkostí, fobií, paniky, depresí či syndromu vyhoření. Přitom každý máme v sobě svůj vnitřní zdroj, díky kterému dokážeme nejen tvořit svůj život tak, jak si přejeme, ale tak, abychom v tomto životě byli zdraví, odolní, radostní a vnitřně klidní. Pojďte se vydat se mnou touto transformační meditací NLP. Nechte se vést svou vnitřní moudrostí tak, abyste se dokázali spojit se svým zdrojem, abyste v sobě ukotvili svůj vnitřní klid a bezpečí a posílili i svou vnitřní sílu. Klidem uvnitř sebe sama posílíte imunitu a podpoříte samoléčebný proces vašeho těla. To, čemu věříme, kam zaměřujeme svou energii, to také v životě žijeme. Proto vybírejte moudře. Moudře to, na co myslíte a jaké emoce svým myšlenkám dáváte. Pohodlně se posaďte nebo si lehněte, jak je vám to příjemné. Zavřete si oči a nalaďte se na celé svoje tělo. Přeneste pozornost ke svému dechu. Vnímejte rytmus nádechu a výdechu. Můžete si uvědomit celé svoje tělo, a to od konečku prstů na nohou, přes kotníky, kolena, stehna, pánev, břicho, hrudník. Můžete si uvědomit svoji pravou ruku, prsty na ruce, zápěstí, loket, paži a rameno. Můžete si stejně uvědomit svoji levou ruku, prsty na ruce, zápěstí, loket, paži, rameno. Můžete si uvědomit oblast svého srdce, svého krku, navnímat svůj obličej, svoji tvář. Vlasovou část hlavy. A můžete vědomně povolit jakékoliv napětí, které cítíte na svém fyzickém těle. A přitom jen pozorovat svůj dech. Pravidelný rytmus nádechu a výdechu. Pokud někde cítíte napětí, sevření, nadechněte se do toho místa a povolte to místo. Vědomě ho uvolněte. Povolte s výdechem. A zatímco pohodlně ležíte,
možná k vám přicházejí různé zvuky z okolí. Možná vám běží myšlenky hlavou. Možná vnímáte různé pocity. Všechno je v pořádku. Všechno je součástí vašeho příběhu. A zatímco vnímáte zvuky z okolí, zatímco vnímáte svoje myšlenky, svoje pocity, tak současně se vaše tělo víc a víc uvolňuje. A zatímco vaše vědomá mysl přemýšlí, tak vaše vnitřní moudrost, váš zdroj, vás pomalu vede do stavu hlubokého uvolnění. Do stavu, ve kterém se spojujete se svým zdrojem, se svojí moudrostí, se svým potenciálem, se svojí vnitřní silou. Můžete tomu říkat, jakkoliv chcete. Spojujete se sami se sebou. S vaší moudrostí, která pro vás vždy najde to nejlepší řešení a ty nejlepší odpovědi. Vstoupili jste do této meditace, abyste zpracovali nezdravý strach. Strach, který svírá vaše tělo, vaše emoce, který vám brání možná konat věci, které konat chcete. Bere vám radost, úsměv, zertu, bere vám naději, paralyzuje vás. Protože v situaci, v jaké jste, vidíte tu realitu, co se děje. Vnímáte ji. A strach ve vás může narůstat. Ale už jenom to, že jste se rozhodli tento strach zpracovat a naopak do svého života přivést vnitřní klid, protože ve vnitřním klidu mnohem lépe konáte. Vnitřní klid vede vaše kroky tím nejlepším možným směrem pro vaše nejvyšší dobro a štěstí. Ve vnitřním klidu jste propojeni se svým zdrojem, ve kterém najdete všechna řešení a všechny odpovědi. Tak už jenom to, že jste se rozhodli touto cestou jít, tak své moudrosti dáváte prostor a důvěru. A ona už teď pro vás hledá to nejlepší řešení. Všechno je v pořádku. A zatímco cítíte, že se vaše tělo postupně uvolňuje, zatímco vnímáte všechny zvuky, které k vám přicházejí, zatímco vnímáte myšlenky i pocity, můžete se teď přenést na nějaké krásné místo, kde se cítíte v bezpečí. Na místo, kde vaše vnitřní moudrost pro vás najde to nejlepší řešení. Už na tom místě jste. Rozhlédněte se vnitřním zrakem, kde se nacházíte. Jak to tam vypadá? Jste v nějaké krajině? Jsou tam louky, hory, stromy, květiny? Je tam voda? Jsou tam pláže? Svítí tam slunce, zpívají tam ptáci? Slyšíte různé zvuky zvířat. Cítíte vůně. Je to místo, kde je vám tak příjemně. Místo, kam vás zavedla vaše vnitřní moudrost. Je to místo, kde budete moci udělat změny.
ukotvit ve svém životě vnitřní klid a pocit bezpečí a propustit ze svého života nezdravě vytvořenou emoci strachu. Takového strachu, který nechrání, nýbrž paralyzuje a bere energii, bere jasný úsudek, bere drive a staví překážky k tomu, abyste našli to nejlepší řešení. Procházíte tím krásným místem a cítíte klid i bezpečí. A najednou vidíte před sebou cestu. Otvírá se před vámi. Je to cesta vašeho života. K této cestě vás zavedla vaše vnitřní moudrost a vy po té cestě půjdete. Do situace, do vzpomínky, do představy z budoucnosti, která ve vás vyvolává panický strach. Půjdete tam, kam vás povede vaše vnitřní moudrost, přesně tam, kde budete moci udělat změny a kde vaše vnitřní moudrost pro vás najde to nejlepší řešení. Všechno je v pořádku. Tak vstupujete na tu cestu a svým vlastním tempem kráčíte po cestě svého života. Kráčíte časem, někteří možná do minulosti, někteří do budoucnosti, ale jdete do strachu, který vás nejvíce paralyzuje, do situace, které se nejvíce bojíte. Buď je to situace, kterou jste už zažili a bojíte se, že se bude opakovat. A nebo je to situace vytvořená ve vaší mysli ze všech těch událostí, co se dějí a co vám z toho vyplývá. A tak jdete svým vlastním tempem, cestou svého života. Najednou se zastavujete. A zastavujete se proto, protože se před vámi začíná otevírat přesně ten příběh, ve kterém pociťujete ten ohromný strach. Strach z toho, co bude. Může to být strach o vaše zdraví, o zdraví vašich blízkých. Strach z chudoby, strach ze ztráty, strach z budoucnosti. A vy jenom stojíte a díváte se do toho příběhu. A ten se začíná projasňovat a vy tam vidíte sebe. A vidíte, co se tam děje, jak se tam cítíte. Vidíte nejvíc to, čeho se bojíte. Pozorujete to. Ano, je to ta situace. Je to situace, ke které vás zavedla vaše vnitřní moudrost. Je to situace, do které vy teď můžete vstoupit. Vstupte sami do sebe, do toho člověka, kým tam jste. A znovu se podívejte na tu situaci, která se tam děje, na to, co ve vás vyvolává strach. Ale očima, současnýma očima, kterými chcete změnit tu situaci. A už jste v tom příběhu. A nyní se nalaďte sami na sebe, na to, kde
nejvíce. Ve svém těle pociťujete ten strach, tu hrůzu. Nalaďte se na ty emoce, které se generují, vyvolávají s tímto strachem. Ale ten strach je vytvořený. Je vytvořený na základě událostí, zkušeností, myšlenek, prožitku. A cokoliv je vytvořené, může zaniknout. Vy jste tvůrci svého života, nalaďte se na své tělo, na ten strach, kde ho cítíte, a požádejte ho, ať vystoupí z vašeho těla. A pozvěte ho také do toho příběhu, ať ho tam vidíte. A vidíte, že tam přichází. Prohlédněte si, jak vypadá. Má nějakou podobu, tvar, velikost, barvu? Vypadá jako bytost, nebo jako energie, nebo jako předmět? Jak vypadá ten váš strach? Jaké nese s sebou emoce? S čím vším souvisí? Co je tím největším strachem, který s sebou nese? Tento strach. Co je tou největší emocí? Co je tím největším příběhem, ze kterého máte hrůzu a obavy? Prohlédněte si svůj strach. Tím, že jste ho nechali vystoupit ze svého těla, tak nad ním získáváte absolutní moc. A vy ho teď můžete ze svého života poslat pryč. Tak to udělejte. A vidíte, že se otáčí a začíná od vás odcházet. Začíná se vzdalovat. Začíná vystupovat z toho příběhu a vstupuje do prostoru, který je zalitý sluncem a jde směrem k tomu slunci, k tomu světlu. A vstupuje do těch paprsků, do toho světla. A teď jenom se díváte, jak to slunce, jak to světlo ho pomalu obaluje, vtahuje. A jak ten strach se vzdaluje. Jak slábne, jak je vzdálenější, menší. Už je tak daleko, že už ho skoro nevidíte. Už je to malá černá tečka. A i ta mizí úplně. A váš strach, tento nezdravý strach, který vám bral vnitřní klid, definitivně opustil váš život právě teď. A vaše vnitřní moudrost našla řešení právě teď. A když ještě nevíte, jak se ty věci stanou, ještě možná to řešení ve své mysli nevidíte, vůbec to nevadí. Vy to nemusíte vědět. Nemusíte vědět, jak se ty věci budou dít, ani jaké je to teď řešení, protože mysl to často neví předem. Důležité je, že vaše nevědomí našlo řešení. A ono vám je postupně ukáže. Jen mu dejte prostor a důvěru. Všechno je v pořádku. A zatímco jste udělali velikou změnu a ze svého života propustili nezdravý strach a vaše vnitřní moudrost našla řešení, nyní se otvíráte vnitřnímu klidu. Spojujete se se svým vnitřním zdrojem, se svojí moudrostí. A můžete to vnímat, jako kdyby se ve vás rozářilo nádherné světlo. Můžete ho vnímat v oblasti vašeho žaludku, solaru. Můžete ho vnímat v oblasti vašeho srdce. Můžete ho vnímat jako nádherné slunce, které se ve vás rozářilo. Ano, je to světlo. Z vašeho vnitřního zdroje, z vaší moudrosti. A vy teď s každým nádechem a výdechem toto světlo vedete
celým vaším tělem, do každé buňky vašeho těla. A jenom si uvědomujete, jak toto světlo prozařuje každou buňku vašeho těla, vaše fyzické tělo, vaše emoce, vaše myšlenky. A v tuto chvíli kotví ve vašem těle nové kódy. A tyto kódy jsou vnitřní klid. Absolutní vnitřní klid. Vnitřní pocit bezpečí. A uvědomění, že veškerý zdroj, veškerá řešení i odpovědi máte uvnitř sebe. A tak to je a tak to zůstane. Jenom si uvědomujte s tím světlem vnitřní klid, který se rozprostírá celým vaším tělem. Tento vnitřní klid vám generuje vaši vnitřní sílu, vnitřní jistotu, stabilitu a pocit bezpečí. Z tohoto vnitřního zdroje, z té vaší moudrosti, odteď a vždy budete čerpat ta nejlepší řešení pro vás a ty nejlepší odpovědi pro vaše nejvyšší dobro a štěstí a pro nejvyšší dobro a štěstí všech zúčastněných vašeho života. A tak to je a tak to zůstane. Jenom si to dovolte. A i když vaše mysl ještě nezná konkrétní řešení, možná ho ještě nevidíte, vůbec to nevadí, nemusíte to vědět teď hned. Jenom dejte prostor a důvěru vaší moudrosti. Ona si vás sama povede. Všechno je v pořádku. A jak jste stále v tom příběhu a vnímáte se, jak jste prozáření, tak vy teď ještě celou tu situaci, která ve vás vyvolávala strach, můžete úplně změnit. Představte si, že třeba máte v ruce kouzelnou hůlku. Nebo kouzelný prsten na prstě. Mávnete hůlkou, otočíte prstenem. A ta situace bude taková, jakou si ji přejete mít. Přesně taková, ve které se cítíte být silní, klidní. Ve které znáte všechna řešení, všechny odpovědi. Ve které cítíte radost. Klid. Vnitřní jistotu, pocit bezpečí, ve které zkrátka víte. Dovolte si to. Je to vaše právo. Jste tvůrci svého života. Užijte si to, změňte to tak, jak si přejete. Tak, jak chcete. Jenom pozorujete, jak to tvoříte. Vnímáte tu vnitřní sílu, tu stabilitu, ten pocit bezpečí. Ano, ta situace je taková, jakou si ji přejete mít. V tu chvíli se kotví ve vašem těle vnitřní klid, pocit bezpečí, zdraví, úspěch, láska, hojnost, vše, co si přejete. A tak to je a tak to už zůstane. Užijte si to, dovolte si to. A zatímco jste udělali veliké změny a vaše vnitřní moudrost našla řešení, vy teď můžete z toho příběhu vystoupit zpátky na tu cestu. Můžete se znovu na něj podívat jako na film a můžete ho obejmout do náruče. A můžete si ho celý vložit proměněný do oblasti svého srdce.
do světla, které ve vás září, a s nádechem a výdechem ho veďte celým vaším tělem. Ať se kotví ve vašem těle, protože tak to je a tak to zůstane. A i když vaše mysl ještě neví, jak se ty věci stanou, vůbec to nevadí. Nemusíte to vědět. Rozum to ještě nemusí vědět, je to v pořádku. Jenom dejte prostor a důvěru vašemu nevědomí, vaší vnitřní moudrosti, vašemu zdroji. Vaše vnitřní moudrost se vás sama povede, nemusíte dělat vůbec nic. Jenom se nechte vést a konejte tak, jak vás povede vaše vnitřní moudrost. Všechno je v pořádku. A vy se začínáte pomalu vracet cestou vašeho života do své současnosti. A i tak jdete svým vlastním tempem. Míjíte čas. Vystupujete z té cesty. Ocitáte se v té nádherné krajině, v tom prostředí, kde se cítíte bezpečně. Ještě se nalaďte na svoji vnitřní moudrost a můžete jí položit otázku, zeptat se na cokoliv, požádat o radu. Můžete poděkovat za tento proces. A nyní jste připraveni vrátit se ve šťastných změnách, vnitřním klidu, pocitu bezpečí, své vnitřní síly, do své přítomnosti. Navnímejte se na svoje tělo. Můžete vědomně zapnout některé svaly na vašem těle. Zaměřte pozornost na svůj dech. Zhluboka se nadechněte, vydechněte. A pomalu svým vlastním tempem se vracíte do stavu plné bdělosti, do prostoru, ve kterém jste, do své přítomnosti, tady a teď.